Příjemné ráno. Je za minutu 6. Do nového dne vstupujete se studiem 6. Vítejte. Dobrý den, tak já vám přeji dobré ráno, i když mám hned na úvod velmi šokující a pro nás fanoušky velmi smutnou zprávu. Zemřel král popu Michael Jackson. Hned po 6. hodině se spojíme s naším zpravodajem ve Spojených státech amerických Michalem Kubalem a budeme zjišťovat podrobnosti. Tématem číslo 1 studia 6 zůstávají povodně na severní a střední Moravě. Budeme zjišťovat příčiny povodní, získáte od nás aktuální informace, poradíme, kde žádat o pomoc. Teď už ale první ranní zprávy s Angelikou Bazalovou. Dobrý den. Hezký den. Hezký den i ode mě. Jak jste uslyšeli, zemřel Michael Jackson. Zradilo ho srdce. V nemocnici v Los Angeles, kam byl převezen, jej už lékaři nedokázali oživit. Příčinu selhání srdce určí pitva. Média spekulují o nadužívání různých léků. Jackson patří k nejprodávanějším umělcům všech dob. Nekorunovaný král popu Michael Jackson zemřel. Americká média nejdříve ohlásila, že byl zpěvák hospitalizován kvůli zástavě srdce v losangeleské nemocnici. V časných ranních hodinách středoevropského času se pak potvrdila zpráva o jeho smrti. Jackson patří spolu s Beatles, Elvisem Presleym a Bingem Crosbym k nejlépe prodávaným pop umělcům v historii. Příčina zpěvákova úmrtí zatím není zcela jasná. Podle serveru TMZ měl Jackson zástavu srdce a přivolaným lékařům se ho už nepodařilo probudit z hlubokého bezvědomí. Agentura AP informuje, že okamžitě po zprávě o Jacksonově smrti se u losangeleské kliniky začal scházet dav zpěvákových fanoušků. Byl skromný člověk. Lidé z Gary milují Michaela Jacksona a vždy ho budou milovat. Chtěl bych jen vyjádřit soustrast jeho rodině. Modlíme se za Michaela Jacksona. And we are praying for Michael Jackson. 50letý zpěvák se právě připravoval na velký comeback. Od poloviny července měl jet celosvětové turné, které bylo vyprodané během pár hodin. Michael Jackson začal svoji kariéru před více než 40 lety jako člen sourozeneckého kvintetu Jackson 5. Svoji solovou kariéru odstartoval v roce 1971 a raketově stoupal na vrchol. Například jeho desky Thriller se prodalo přes 100 milionů kusů a je dodnes nejprodávanější deskou v historii pop music. Od počátku 90. let ale začala jeho hudební kariéra upadat a více než hudba pozornost poutaly nejrůznější bulvární skandály. Více o Michaelu Jacksonovi a o reakcích na jeho úmrtí přibližně za 15 minut s naším zpravodajem ve Spojených státech Michalem Kubalem. Šokující zpráva přišla v noci na dnešek ze Spojených států. Král popu Michael Jackson je mrtev. Jeho smrt oficiálně potvrdil Ústav soudního lékařství v Los Angeles. Do USA zdravíme našeho zpravodaje Michala Kubala. Michale, dobrý den. Dobré ráno. Potvrdil Ústav soudního lékařství taky infarkt, co by příčinu smrti Michaela Jacksona? Jenom drobná oprava, podle všeho to nebyl infarkt, ale zástava srdce, což jsou dvě rozdílné věci. Skutečně se o tomto hovoří, zároveň média přinesla informaci a dokonce i rozhovor s policisty, kteří dorazili na místo, kde Michael Jackson umřel, tedy na dům, který měl pronajatý v Los Angeles, ve kterém se chystal na svou londýnskou šňůru koncertní, která ho měla vrátit zpátky na vrchol hudebního světa. Nicméně i ty policisté říkali, že vyšetřují v podstatě celou záležitost jenom proto, že se jednalo o tak známou postavu a že nic nenasvědčuje tomu, že by tam bylo cokoliv podezřelého, že Michael Jackson neumřel přirozenou smrtí. Michale, může právě ta náhlá smrt Michaela Jacksona souviset s horečnými přípravami na koncertní turné, které ho mělo vrátit na světová pódia? Hodně se o tom mluví. Hodně se mluví o tomto a hodně se mluví o tom, že Michael Jackson byl perfekcionista, že chtěl mít skutečně všechno dokonalé, což bylo znát na jeho koncertech. A toto měl být jeho velký návrat a možná to, jak moc se snažil znovu dokázat nebo dokázat, že je stále ještě dobrý, stálo za jeho definitivním koncem. Je to skutečně možné, ale asi to bude spekulace, těžko říct, jestli se někdy dozvíme definitivní pravdu. Jaké reakce ve Spojených státech amerických smrt populárního zpěváka vyvolala? Já bych použil to slovo, které už jste použili vy, to znamená šok. Skutečně je to šok a řekl bych, že je znát velká změna v postoji k postavě Michaela Jacksona. Zatímco předtím v médiích, zejména v médiích, převládalo jakési opovržení a zdůrazňování některých poněkud excentrických prvků, které s ním byly spojené. Týkalo se to například i jeho ohlášeného comebacku. To
bylo spíše spojené s posměchem než s nějakým seriózním zpravodajstvím, tak teď přece jenom už se začíná hodnotit historický význam Michaela Jacksona, začíná se mluvit o tom, že v podstatě ze světa hudby je přirovnávaný k Elvisu Preslimu a možná k Beatles, to jsou jediní dva, říkají, že nikdo další jim v podstatě nedosahuje jejich úrovně a že Michael Jackson jako nejprodávanější hudební umělec, který tak už zřejmě zůstane i vzhledem k úpadku průmyslu, nakladatelství a podobně, tak to všechno jsou věci, o kterých se tady mluví. Samozřejmě přicházejí reakce z uměleckého světa, všichni mluví o tom, jak jsou šokovaní, jak velká ztráta to je, ale všichni zároveň zdůrazňují, že hudba Michaela Jacksona tady zůstává a to mimochodem je i reakce nejenom celebrit, ale i obyčejných lidí, kteří si Michaela Jacksona připomínají tím, že tančí v ulicích nejenom Los Angeles, ale například v New Yorku před koncertními kluby, kde Michael Jackson zpíval. A chtějí si takto připomenout, že skutečně Michael Jackson tady svým způsobem zůstává dál. Michal Kubal, zpravodaj České televize ve Spojených státech amerických. Děkujeme za informace. Naschledanou. Díky, hezký den. Půl sedmé, hezký den u zpráv. Ikona hudební scény Michael Jackson zemřel na zástavu srdce. Lékaři našli 50-letého zpěváka v bezvědomí a ani po převozu do nemocnice se ho nepodařilo přivést k životu. Média po celém světě v posledních letech spekulovala o jeho zdravotním stavu. Potíže se srdcem ale nikdo nezmiňoval. Popová hudba přišla o svého krále. Tohle označení si Michael Jackson vysloužil v 80. letech. Jeho deska Thriller se tehdy stala nejprodávanějším albem v historii popu a Jacksonovi zajistila dlouhotrvající přízeň. Nosila jsem tričko s Michaelem Jacksonem do školy každý den. V práci mě kvůli němu považovali za blázna. Milovala jsem ho a říkala jsem mu MJ. Zpěvák poutal pozornost nejen hudbou a jedinečnou taneční choreografií, ale taky excentrickým životním stylem a skandály. Stránky bulvárního tisku plnily spekulace o počtu plastických operacích spojených s černou rouškou, kterou nosil přes ústa. Je to velmi smutné, zemřel tak mladý. Byl vždycky hodně kontroverzní osobností. Jeho život byl velmi smutný. Jeho životní příběh je velmi komplikovaný. Hlavní problém se objevil v roce 1993, kdy byl Jackson poprvé obžalovaný ze sexuálního zneužití 13-letého chlapce. Podezření se sice neprokázalo, ale Jackson tak přišel o pověst ochránce slabých a utlačovaných. O 10 let později se situace opakovala, kvůli zneužívání dětí na něj vydali další zatykač. V roce 2005 byl ale osvobozený. Prosím Boha, aby mu odpustil za všechnu tu bolest, kterou způsobil tolika rodinám, zvláště jejich dětem. Byl jsem s Michaelem v nejtěžších chvílích jeho života, kdy proti němu byla vznesena ta obvinění, o kterých jsem věděl, že nebyly pravdivé. Byl nevinný. Na svůj trůn se král už nikdy nevrátí. Zemřel uprostřed příprav dostat se zpátky na vrchol. Jeho celosvětové turné naplánované na polovinu července bylo přitom vyprodané za několik málo hodin. Michael Jackson se teď bez pochyby zařadí mezi velikány světového popu, jako byli Elvis Presley anebo Beatles. Hudební svět a celý svět zažil tuto noc šok. Zemřel král popu Michael Jackson. Sedm hodin a ranní zprávy. Hezký den. Nekorunovaný král popu Michael Jackson zemřel. Americká média nejdříve ohlásila, že byl zpěvák hospitalizován kvůli zástavě srdce v losangeleské nemocnici. V časných ranních hodinách středoevropského času se pak potvrdila zpráva o jeho smrti. Jackson patří spolu s Beatles, Elvisem Preslym a Bingem Crosbym k nejlépe prodávaným pop umělcům v historii.
Příčina zpěvákova úmrtí zatím není zcela jasná. Podle serveru TMZ měl Jackson zástavu srdce a přivolaným lékařům se ho už nepodařilo probudit z hlubokého bezvědomí. Agentura AP informuje, že okamžitě po zprávě o Jacksonově smrti se u losangeleské kliniky začal scházet dav zpěvákových fanoušků. Byl skromný člověk. Lidé z Gary milují Michaela Jacksona a vždy ho budou milovat. Chtěl bych jen vyjádřit soustrast jeho rodině. Modlíme se za Michaela Jacksona. 50-letý zpěvák se právě připravoval na velký comeback. Od poloviny července měl jet celosvětové turné, které bylo vyprodané během pár hodin. Michael Jackson začal svoji kariéru před více než 40 lety jako člen sourozeneckého kvintetu Jackson 5. Svoji solovou kariéru odstartoval v roce 1971 a raketově stoupal na vrchol. Například jeho desky Thriller se prodalo přes 100 milionů kusů a je dodnes nejprodávanější deskou v historii pop music. Od počátku 90. let ale začala jeho hudební kariéra upadat a více než hudba pozornost poutaly nejrůznější bulvární skandály. Na Michaela Jacksona vzpomínají nejen miliony fanoušků po celém světě. Jeho přínos si připomínají taky lidé, kteří se s ním znali osobně nebo s ním profesionálně spolupracovali. Mnozí se mu také snažili přiblížit a napodobovat ho. Byl na stejné úrovni s Elvisem, Beatles nebo Madonou. Patřil mezi těch pár největších hvězd. Pohyboval jsem se mezi mnoha hvězdami. Zažil jsem skvělou hudbu, ale když posloucháte Michaelovy věci, vidíte, že jsou v mnoha ohledech průkopnické. Je to škoda. Byl to jeden z průkopníků populární hudby. Doufám, že ho někdo nahradí a dosáhne podobného úspěchu. Podívejte se na tu podobu. Neříkejte mi, že na mě neměl zásadní vliv. Mám taneční akademii, která se jmenuje Studio Jackson. Všechno, co s ním souviselo, bylo pro mě tou největší inspirací. Michael Jackson dokázal, aby svět přijal člověka tmavé pleti, mnohem dřív, než se prosadil Tiger Woods nebo Oprah Winfrey a dávno před Barackem Obamou. Michael dosáhl pomocí hudby mnohem víc než oni ve sportu, v politice nebo v televizi. Zemřel Michael Jackson, zradila ho srdce. V nemocnici v Los Angeles, kam byl převezen, jej už lékaři nedokázali oživit. Příčinu selhání srdce určí pitva. Média spekulují o nadužívání různých léků. Jackson patří k nejprodávanějším umělcům všech dob. A je to přesně tak, na řadě jsou zprávy. Zemřel Michael Jackson, zradilo ho srdce. V nemocnici v Los Angeles, kam byl převezen, jej už lékaři nedokázali oživit. Příčinu selhání srdce určí pitva. Média spekulují o nadužívání různých léků. Jackson patří k nejprodávanějším umělcům všech dob. Šokující zpráva přišla v noci na dnešek ze Spojených států. Král popu Michael Jackson je mrtev, zradilo ho srdce. Smrt Michaela Jacksona oficiálně potvrdil Ústav soudního lékařství v Los Angeles. Na podrobnosti jsme se zeptali našeho zpravodaje ve Spojených státech amerických Michala Kubala. Skutečně je to šok a řekl bych, že je znát velká změna v postoji k postavě Michaela Jacksona. Zatímco předtím v médiích, zejména v médiích, převládalo jakési opovržení a zdůrazňování některých poněkud excentrických prvků, které s ním byly spojené. Týkalo se to například i jeho ohlášeného comebacku. To bylo spíše spojené s posměchem než s nějakým seriózním zpravodajstvím. Tak teď přece jenom už se začíná hodnotit historický význam Michaela Jacksona, začíná se mluvit o tom, že v podstatě ze světa hudby je přirovnávaný k Elvisu Preslimu a možná k Beatles. To jsou jediní dva, říkají, že nikdo další jim v podstatě nedosahuje jejich úrovně a že Michael Jackson jako nejprodávanější hudební umělec, který tak už zřejmě zůstane i vzhledem k úpadku průmyslu, nakladatelství a podobně.
Je 8 hodin zprávy. Ikona hudební scény Michael Jackson zemřel na zástavu srdce. Lékaři našli 50-letého zpěváka v bezvědomí a ani po převozu do nemocnice se ho nepodařilo přivést k životu. Média po celém světě v posledních letech spekulovala o jeho zdravotním stavu. Potíže se srdcem ale nikdo nezmiňoval. Popová hudba přišla o svého krále. Tohle označení si Michael Jackson vysloužil v 80. letech. Jeho deska Thriller se tehdy stala nejprodávanějším albem v historii popu a Jacksonovi zajistila dlouhotrvající přízeň. Nosila jsem tričko s Michaelem Jacksonem do školy každý den. V práci mě kvůli němu považovali za blázna. Milovala jsem ho a říkala jsem mu MJ. Zpěvák poutal pozornost nejen hudbou a jedinečnou taneční choreografií, ale taky excentrickým životním stylem a skandály. Stránky bulvárního tisku plnily spekulace o počtu plastických operacích spojených s černou rouškou, kterou nosil přes ústa. Je to velmi smutné, zemřel tak mladý. Byl vždycky hodně kontroverzní osobností. Jeho život byl velmi smutný. Jeho životní příběh je velmi komplikovaný. Hlavní problém se objevil v roce 1993, kdy byl Jackson poprvé obžalovaný ze sexuálního zneužití 13-letého chlapce. Podezření se sice neprokázalo, ale Jackson tak přišel o pověst ochránce slabých a utlačovaných. O 10 let později se situace opakovala, kvůli zneužívání dětí na něj vydali další zatykač. V roce 2005 byl ale osvobozený. Prosím Boha, aby mu odpustil za všechnu tu bolest, kterou způsobil tolika rodinám, zvláště jejich dětem. Byl jsem s Michaelem v nejtěžších chvílích jeho života, kdy proti němu byla vznesena ta obvinění, o kterých jsem věděl, že nebyly pravdivé. Byl nevinný. Na svůj trůn se král už nikdy nevrátí. Zemřel uprostřed příprav dostat se zpátky na vrchol. Jeho celosvětové turné naplánované na polovinu července bylo přitom vyprodané za několik málo hodin. Michael Jackson se teď bez pochyby zařadí mezi velikány světového popu, jako byli Elvis Presley anebo Beatles. Na Michaela Jacksona vzpomínají nejen miliony fanoušků po celém světě. Jeho přínosy připomínají taky lidé, kteří se s ním znali osobně nebo s ním profesionálně spolupracovali. Mnozí se mu také snažili přiblížit a napodobovat ho. Byl na stejné úrovni s Elvisem, Beatles nebo Madonou. Patřil mezi těch pár největších hvězd. Pohyboval jsem se mezi mnoha hvězdami. Zažil jsem skvělou hudbu, ale když posloucháte Michaelovy věci, vidíte, že jsou v mnoha ohledech průkopnické. Je to škoda. Byl to jeden z průkopníků populární hudby. Doufám, že ho někdo nahradí a dosáhne podobného úspěchu. Podívejte se na tu podobu. Neříkejte mi, že na mě neměl zásadní vliv. Mám taneční akademii, která se jmenuje Studio Jackson. Všechno, co s ním souviselo, bylo pro mě tou největší inspirací. Michael Jackson dokázal, aby svět přijal člověka tmavé pleti, mnohem dřív, než se prosadil Tiger Woods nebo Oprah Winfrey a dávno před Barackem Obamou. Michael dosáhl pomocí hudby mnohem víc, než oni ve sportu, v politice nebo v televizi. Šokující zpráva přišla v noci na dnešek ze Spojených států. Král popu Michael Jackson je mrtev. Zradilo ho srdce. Smrt Michaela Jacksona oficiálně potvrdil Ústav soudního lékařství v Los Angeles. Po telefonu zdravím hudebního publicistu Josefa Vlčka. Dobrý den. Dobrý den. Jaký byl váš první pocit, první reakce, když jste se dozvěděl o smrti krále popu? No, první reakce byla, a je, budu muset zase psát nějaký nekrology, ale myslím, že to se byla věc, která spíš se čekala, protože už dlouhou dobu se mluvilo o tom, že má rakovinu, že ho čeká operace plic a já nevím, co všechno. Nevím, co z toho byly bulvární spekulace nebo co ne, ale jako vědělo se, že je na tom hodně špatně. Je zajímavý, že skoro nikdo nebo žádný z těch článků neobsahoval nějaký informace o tom, že by měl slabý srdce. Podle vás tady koresponduje Jacksonova náhlá smrt, řekněme, s kontroverzností celého jeho života? No určitě, to já si myslím, že málo který člověk prožil tak kontroverzní a
To kontroverzní život plný protikladů jako Jackson. Na jedné straně velký umělec, na druhé straně obrovské skandály, které ho provázely. Nevíme, co z toho byly věci vykonstruované. Nevíme do dneška, jestli ty všechny ty řeči o tom zneužívání dětí, jestli to spíš nebyly finty nenasytných rodičů, který vlastně pomocí dětí vydírali trošku, dejme tomu, nepříliš bystrého chlapce nebo nepříliš bystrého umělce. Král popu, to byl titul Michaela Jacksona. Bylo to skutečně zasloužené? No, tak to byl titul, který byl samozřejmě spíš marketingový, aby se jako ta postava toho Michaela Jacksona nějakým způsobem vytáhla z toho nepřeberného zástupu různých zpěváků a hvězd a hvězdiček. Nicméně, myslím si, že v jeho kariéře je několik okamžiků, kdy vlastně udal cestu tomu hudebnímu dění a dost možná, že některé z těch cest se teprve objeví. A objevujeme to třeba i v poslední době. Hannah Montana, oblíbená hrdinka dětských seriálů, je vlastně zpívající dítě. Něco, co vlastně zavedl Michael Jackson někdy v těch kolem toho roku 65-66, kdy se stal vlastně televizním hrdinou jako malý dítě, který umí zpívat a který je takový jakoby sympatický, příjemný a milý. Film Hannah Montana je zrovna teď v českých kinech, to jenom na doplnění. V čem byl podle vás Michael Jackson tak fenomenální, originální, nepřekonatelný? V tom, že byl výrazně muzikální, skvělý tanečník, byl navíc showman. Jak byste to popsal? No, já si myslím, že všechny tyhle ty věci dohromady vytvořily osobu, která měla univerzální talent. Já myslím, že ten termín univerzální talent je asi nejvíc na místě. A kromě toho našlo se spousta lidí, kteří dokázali tomu univerzálnímu talentu dát prostor k tomu, aby se dál rozvíjel. Já si myslím, že kdyby nebylo Michael Jackson, třeba kultura videoklipů by byla velice ochuzená, vůbec by neměla ten rozměr, který má dneska. O Michaelu Jacksonovi jsme mluvili s hudebním publicistou Josefem Vlčkem. Děkujeme moc za povídání. Naschledanou. Naschledanou. Ondřej Kundrát z Respektu, pravý muž na pravém místě pro listování novinami. Přesto mi to nedá. Zeptám se. Dobré ráno. Poslouchal jste Michaela Jacksona, předpokládám. Měl jste ho rád taky? Neměl jsem ho rád. Neměl jste ho rád? Tak co máte v novinách? ale nevadil mi. Hezký den u zpráv. Michael Jackson je mrtev. Zemřel zřejmě na selhání srdce. Záchranáři při volání kolem poledne do jeho domu v Beverly Hills kvůli zástavě dýchání ho už nedokázali oživit. A o 2 hodiny později jej v Los Angeleské nemocnici prohlásili za mrtvého. Patřil k nejprodávanějším umělcům všech dob. A jak říká náš zpravodaj Michal Kubal, experti teď vyzdvihují jeho přínos k populární hudbě. Skutečně je to šok a řekl bych, že je znát velká změna v postoji k postavě Michaela Jacksona. Zatímco předtím v médiích, zejména v médiích, převládalo jakési opovržení a zdůrazňování některých poněkud excentrických prvků, které s ním byly spojené. Týkalo se to například jeho ohlášeného comebacku. To bylo spíše spojené s posměchem než s nějakým seriózním zpravodajstvím. Tak teď přece jenom už si začíná hodnotit historický význam Michaela Jacksona, začíná se mluvit o tom, že v podstatě ze světa hudby je přirovnávaný k Elvisu Preslimu a možná k Beatles. To jsou jediní dva, říkají, že nikdo další jim v podstatě nedosahuje jejich úrovně a že Michael Jackson jako nejprodávanější hudební umělec, který tak už zřejmě zůstane i vzhledem k úpadku průmyslu, nakladatelství a podobně. Příčina zpěvákova úmrtí zatím není zcela jasná. Podle serveru TMZ měl Jackson zástavu srdce a přivolaným lékařům se ho už nepodařilo probudit z hlubokého bezvědomí. Agentura AP informuje, že okamžitě po zprávě o Jacksonově smrti se u Los Angeleské kliniky začal scházet dav zpěvákových fanoušků. Byl skromný člověk. Lidé z Gary milují Michaela Jacksona a vždy ho budou milovat. Chtěl bych jen vyjádřit soustrast jeho rodině. Modlíme se za Michaela Jacksona. And we are praying
Michael Jackson. 50-letý zpěvák se právě připravoval na velký comeback. Od poloviny července měl jet celosvětové turné, které bylo vyprodané během pár hodin. Michael Jackson začal svoji kariéru před více než 40 lety jako člen sourozeneckého kvintetu Jackson 5. Svoji solovou kariéru odstartoval v roce 1971 a raketově stoupal na vrchol. Například jeho desky Thriller se prodalo přes 100 milionů kusů a je dodnes nejprodávanější deskou v historii pop music. Od počátku 90. let ale začala jeho hudební kariéra upadat a více než hudba pozornost poutaly nejrůznější bulvární skandály. Šokující zpráva přišla v noci na dnešek ze Spojených států. Král popu Michael Jackson je mrtev, zradilo ho srdce. Smrt Michaela Jacksona oficiálně potvrdil Ústav soudního lékařství v Los Angeles. Po telefonu teď zdravíme hudebního publicistu Vladimíra Vlasáka. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Král popu, tak se o Michaelu Jacksonovi mluvilo a mluví. Zaslouženě podle vás? Já si myslím, že se o něm mluví naprosto zaslouženě, protože je to jedna z osobností, která měnila a změnila podobu populární hudby a myslím si, že i do jisté míry zasáhla hodně do podoby světa. Je to hodně nadneseně řečeno, ale nějaký vliv tam určitě byl. Takže vy jste zařadil Michaela Jacksona po bok Beatles, Elvise Presleyho? Zcela určitě. Myslím si, že právě, že speciálně v 80. letech to byl on a vlastně album Thriller a písnička, vlastně, kterou jste před chvilkou hráli, to byl obrovský přelom, který vlastně černošskou nebo černou hudbu dostal úplně naroveň v Americe tehdy s tou bílou hudbou a vlastně se i zasloužil o to úžasné propojení černé a bílé hudby, které funguje do dneška i v těch, řekněme, nejkomerčnějších podobách, i v těch nejúspěšnějších záležitostech. Připomeňte prosím jenom velmi stručně klíčové momenty Jacksonovy kariéry. Co bylo, řekněme, tím zlomovým albem nebo okamžikem? Tam byl první zlom, byla vlastně dětská skupina nebo bratrská skupina Jackson 5, která dorazila do amerických hitparád se svými alby, se svými písněmi. Potom to byla Jacksonova solová kariéra, kdy on se vlastně oddělil od té bratrské sestavy a vydal trojici velmi důležitých alb Off the Wall, Thriller a Bad. To byla v této muzice a především v tom Thrilleru byla soustředěna právě ta změna, ta taková hudební revoluce na nejširší bázi hudebního průmyslu. A potom třeba je nutno také říci, že jemu se podařilo strhnout pozornost na klipy. Tehdy to nebyla tak dominantní sféra, ale právě ty jeho klipy dělané jako nákladné minifilmy změnily podobu populární hudby v tom, že ji hodně zvizualizovali. A televizní hudební stanice MTV se stala světovým fenoménem, mimo jiné také díky Michaelu Jacksonovi. Jackson zemřel uprostřed příprav na velkolepé turné, které ho mělo vrátit na výsluní pop music. Myslíte, že by se mu to podařilo? Těžko říct, já si myslím, že on byl asi dost psychicky a fyzicky zesláblý, že to od něj byl strašně odvážný kousek udělat tolik koncertů za sebou v té O2 aréně v Londýně. Bylo by to hodně napínavé, jestli by to vůbec zvládnul. Určitě se chtěl vypičovat, určitě se chtěl vrátit. Že to byla třeba věc, ta obava z toho, jak to dopadne, protože on byl extrémně vnitřně citlivý člověk, že to mohlo i způsobit nebo přispět k tomu jeho srdečnímu selhání, aspoň jak to doposud vypadá o té příště. Takže bylo by to, si myslím, hodně těžké, ten jeho návrat v takové míře, jak ho plánoval. Říká Vladimír Vlasák, hudební publicista. Děkujeme vám za rozhovor. Naschledanou. Není zač, naschledanou.